Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci podívat na ultra horkou novinku a to je Sony Alpha 7S 3. V první řadě chci moc poděkovat společnosti Sony za důvěru, že mi tady ten foťák půjčil ještě předtím, než vypršel embargo, já měl možnost si s ním posledních pár dnů hrát. Je to nástupce Sony Alpha 7S 2, který vyšel plus minus 5 let zpátky. Je to něco, na co komunita videotvůrců pár let čekala, myslím si, že se na tenhle produkt hodně těšil, hodně se o něm mluvilo a spekulovalo už poslední rok. A já vám chci dneska představit, co mě na tomhle foťáku, respektive kameře, já to vlastně nebudu hodnotit jako foťák, ale spíš jako kameru, co mě na tom přijde nejzajímavější a prostě těším, až tohle budu moc používat naživo. Jenom můj background, já nejsem profesionální filmář, Sony kamery, ale používám poslední 4 roky vlastně všechny videa, které máte u mě na YouTube kanálu, pochází, nebo jsou točeny Sony kamerama, až už to bylo kdysi 6100, 6300, teďka točím na 6400, testoval jsem ZV1, používal jsem několik různých Sony Alpha 7, ale na tohle jsem se hodně těšil, protože to osouvá to, na co jsem teďka točil, o level dál. Když se na tohle kameru měl podívat a pojmenovat jedním slovem, tak je to rozhodně univerzálnost. Protože vlastně to, co se Sony podařilo dostat do relativně malého těla, protože já se bavím o tom těle, ne o tom objektu, který na to mám, který je taky fantastický, ale budu se bavit hlavně o tom těle, tak je tam spousta novinek, které jsou klíčové. Jedna z nich je výkopný displej. Čekali jsme na to nějakou dobu, je fajn, že tady konečně je. Další věc, plnotuční HDMI. To znamená, nepotřebujete mikro HDMI, ale máte tady plný HDMI, který se schopný napojit samozřejmě na externí displej, anebo samozřejmě na nějaký rekordér. Je schopen z toho vytáhnout RAW formát do nějakého Atomosu Ninja nebo do podobného řešení. To znamená, jste schopni z tohle foťáku dostat až 16 bit. Co je důležitý, Sony Alpha 7S 3 nabízí 10-bitový záznam. Teď vysvětlím. Většina kamer používá 8-bitový záznam. To znamená, že máte 8-bitový podání barev, což mají i vaše monitory s největší pravděpodobností a mají to většina foťáků. Je to něco, co je vlastně pro oko úplně přirozený, protože 8 bit rovná se nějakých 16,7 milionů barev, to znamená to spektrum, který vidíte na obrazovce před sebou. Vaše oko je schopné rozpoznat stovky tisíc barev až možná 10, 20, možná i 30 milionů, teoreticky podle toho, jak dobře na tom stále. Obecně se mluví, že lidský oko rozpoznává tak jako 10 milionů barev. To znamená 8-bitový podání je něco, co je zcela přirozený pro vaše oči. A vlastně otázka je, proč jako potřebujete 10 bitů nebo 12 bitů nebo dokonce 16 bitů, který jste z tohohle schopný dostat přes HDMIčko. A já jsem si tu samou otázku pokládal, když jsem si pořídil XDR-kový displej, který je 10-bitový, nebo je schopen zobrazovat 10-bitovou hloubku barev. A vlastně jsem to neviděl. A ta myšlenka je velmi jednoduchá. Když máte přechod třeba ze šedivý do černý, tak se může stát, že tam uvidíte tak jako jednotlivý čárky mezi těma barvama. A to je ten okamžik, kde poznáte rozdíl mezi 8-bitovou a 10-bitovou hloubkou. To znamená, z tohohle foťáku dostáváte 10-bitovou hloubku obrazu, kterou v některých oblastech jste schopni vidět na tom displeji, což není až tak důležitý, jestli jste schopni vidět nebo nejste schopni vidět, ale co je důležité, že vy jste schopni s tím videem mnohem detailněji pracovat z hlediska zpracování barev. To znamená, pokud tam potřebujete něco změnit, tak u 8 bitů už jakoby velmi rychle ztratíte to barevní podání a tu fotku nebo to video ničíte. U toho 10 bitu jste schopni si s ním hrát mnohem víc a jít do větších extrémů bez toho, aby se ten originál ztratil. Kdybych to měl něčemu připodobnit, tak je to jako JPEG a RAW. Neříkám, že to je stejný, protože to není úplně korektní srovnání, ale sami víte, že v JPEGu jste schopni udělat pár úprav, ale pokud chcete fakt upravit jako fotku, tak jdete do RAW formátu, do RAVu. To samý nebo hodně podobně 8 bit versus 10 bit. A je vlastně fajn, když se s tím pak z hlediska coloringu anebo používání různých LUTů jste schopni pohrát a hrát si s barevností videa bez toho, aby se ztráceli kvalitu. To je ta výhoda. Druhá věc, je to 4K kamera. Není to 8K, není to 6K. Na trhu máte už 8K kamery, dokonce některé telefony Samsungu mají 8K, některé televize Samsungu mají 8K, některé konkurenční foťáky nebo kamery mají 8K. Sony šel jinou cestou a udělal 4K kameru, která má nový kodeky H265 nebo HEVC, což je v podstatě nový formát, který se používá pro lepší kompresi, to znamená, zatímco v klasický H264, což je to, co jsem doteďka točil, a i tady to video je točený v H264, může mít datový tok, nebo má u tohle videa 100 megabitů, tak v podstatě H265 jste schopni dostat stejný výstup při 50 megabitech. Sony má dva nový kodeky, který používá a který se schopni tady s tím spojit, to znamená, máte 10-bitovou hloubku a jste schopni točit ve 4K, to znamená,
místo aby Sony šlo cestou, uděláme 8Kčko a to pak řada lidí bude downgradeovat, což je většinou to, co se děje, protože v 8K vlastně dneska ještě nevysíláte. Pravděpodobně za 5, možná 8 let budeme a bude to norma, teď ještě není. Většina lidí udělá to, že natočí 8K a pak ho downgradeuje. Sony radši šlo obrácenou cestou a udělalo full frame, který má jenom 12 megapixelů. Výhoda toho je, že má jenom 12 megapixelů, že má velký pixely, to znamená, nemáte takovou obavu z hlediska šumu, předtím, že je tam málo pixelů, tak v podstatě každý ten pixel je velký, my tomu říkají big pixels. To znamená, z hlediska natáčení v noci v podstatě dostanete lepší výstup a jdete plnotučnou, maximálně nabušenou 4K. A co je dobrý, to 4K je schopný udělat ve 120 framech nebo ve 100 framech, podle toho, jestli točíte 25 nebo 30 framů za vteřinu. Tím pádem máte čtyřnásobný slow motion v té plné kvalitě, o které se tady teďka bavíme. Úplně upřímně, já jsem zkoušel ten výstup z téhleté kamery Blackmagic Resolve, kde jsem to v podstatě nepořádal načít, zkoušel jsem to ve Final Cutu, který s tím část ještě umí pracovat, ale ty kodeky, vzhledem k tomu, že to je nová kamera, tak vlastně v těch nástrojích ještě nemáte. To znamená, Final Cut to třeba načet, ale nebyl schopen s tím pracovat jako úplně dobře, že se s tom musel dělat nějaký proxy media nebo převíst to do nějakého ProResu, protože ty kodeky proto ještě nejsou, ale předpokládám, že během týdne dvou budou, nebo prostě v září, v polovině září, kdy tahle ta kamera půjde na trh, tak už budete proto mít kodeky, abyste byli schopni s tím samozřejmě pracovat v plné kvalitě v programu nebo v softwaru, který používáte. Když se nad tím zamyslíte, o tom, o čem se teďka mluvil, to znamená plnotuční 4K, maximálně nabušený, nový kodeky, H265, tak logicky ten výstup jste jedna schopný dostat přes HDMI až těch 16 bitech do nějakého Atomosu, což je jedna varianta, a druhá varianta, ukládáte ho dovnitř na kartu. A teď se musíte zamyslet, na jakou kartu to dáte, protože SDčka ani ty nejrychlejší nebudou schopný pojmout ten datový tok, který tady jste z toho schopný dostat. Proto Sony přichází s novým formátem karet, respektive oni nejsou nový, ale, nebo ten formát není nový, ale jestli se nepletu, tak je to první jakoby reálná karta, která tady ten formát využívá, a to je Compact Flash Express A. A je to karta, která je schopná přenášet až 800 MB za vteřinu, což je něco, co jste schopni do tohohle foťáku dát, se schopni tam dát dvě tady ty karty, já mám tady 160 GB karty, je schopný ukládat na obě dvě ty karty najednou a můžete kombinovat právě buď to dvě tady ty Compact Flash karty, anebo dvě SD karty, nebo prostě jakkoliv vás napadne tu kombinaci udělat, takže najednou můžete nahrát ten materiál v plné kvalitě, na to druhý nějaký jako proxy media nebo nějakou omezenou kvalitu, se kterou pak pracujete a střiháte. Co je důležitý, k tomu si můžete rovnou dokoupit i čtečku karet, která umí číst právě jak tady ty nový compact flashky, tak samozřejmě klasický SDčka. A já jsem tyhle ty karty testoval a reální čtení jsem měl kolem nějakých 750 MB za vteřinu. To znamená, jako, že ono, když na tom jako natáčíte video, tak v tom plném datovém toku v té H265 jako ta karta se plní velmi rychle. Další detaily, které jsou důležitý. Máte tady diodu, která vám svítí červeně, když začnete natáčet, to znamená, konečně jste schopni na té kameře vidět, že je zapnutý rekord a nemusíte se chodit a dívat se. Samozřejmě můžete to vidět na náhledovém displeji, ale vidíte to rovnou na té kameře. Fantastický průhledový hledáček. Mě vlastně, až když mi řekli, kolik to má bodů, což je myslím něco 9 milionů jako pixelů, což vlastně není podstatný, důležitý je ten pocit. Když se o to podíváte, tak máte pocit, jako kdybyste používali takovou klasickou oldschool zrcadlovku, která se dívá opravdu skrz ten objektiv, což tady samozřejmě jako neexistuje, ale je to velmi, velmi kvalitní podání. S tou univerzálností, o které jsem mluvil, samozřejmě souvisí eye focus, to znamená ostření na oko, zapnete a o víc se nestaráte, umí to ostřit na člověka, i ve videu umí to ostřit i na zvířata. Nepamatuju se, na kolik zvířat je, druhů zvířat je schopný to zaostřit, ale myslím, že to byly stovky, minimálně 150, ale prostě je schopný to rozpoznat oko a chytit ho a používat to. Což je strašně fajn a to se vracím k té univerzálnosti. Jo? Protože samozřejmě můžete mít kameru, jako je Blackmagic Pocket 6, což je to, co taky používám, kde ale máte manuální fokus. A je to třeba za mě zajímavá super studiová kamera, ale tady to je vlastně jako absolutní univerzál. Dáte tam eye tracking na oko, máte tady stabilizaci, která je jak digitální, tak hardwareová. Je tam sice krop 1,1, ale prostě jste schopný ten foťák velmi zajímavým způsobem stabilizovat. Máte tady plný HDMIčko, displej výkopnej, jste schopný to dát na gimbal a je to vlastně něco, co použijete jak ve studiu, použijete to venku a na řadu scénářů už je to připravený. Tady to je prostě kamera, která je zaměřená na videotvůrce. Proto jsem to vlastně vůbec nehodnotil z hlediska fotoaparátu. Tady je to fotoaparát, tam můžete s ním fotit. Ale já jsem s ním vlastně neudělal jedinou fotku. Mě zajímalo jenom to, jestli bych byl schopen tohle využít a jestli bych viděl rozdíl v tom, co dělám. Ta možnost pracovat s tím materiálem, který z toho vypadne, ať už díky té obrazové kvalitě, díky té barevnosti a i díky těm jako 10 bitům je vlastně strašně fajn. Čili zajímá mě, co vy si o tomhle foťáku lomeno kameře myslíte. Dostupný bude v září, cena by měla být kolem 114 000 včetně DPH za tělo. Dejte mi zpětnou vazbu, díky Sony za důvěru, díky Markovi Vaňourkovi za to, že mi pomohl natočit pár videí a otestovat. A mějte se fajn, ahoj.